semináři věnovanému tématu řízení firemních procesů a nástrojů pro home office. Chtěla bych se úplně na úvod zeptat kolegy Honzy Sedláčka. Honzo, slyšíš mě dobře? Výborně, slyším a vidím tvou plochu. Super, děkuji za potvrzení. Takže moje jméno je Kristýna Dryáková a Honzo jste už teďko slyšeli. Společně jsme si dneska pro vás připravili webinář. A ještě než začneme, tak bych vás chtěla moc poprosit, jestli byste si po celou dobu konání webináře mohli nechat vypnuté mikrofony a jakékoliv dotazy nám můžete v průběhu psát do chatovacího okýnka, na konci se jim potom budeme společně věnovat. Pokud vás napadnou nějaké dotazy ještě po skončení webináře, tak nám můžete napsat na info@digres.cz. Tak a teď už se pojďme vrhnout na naše dnešní téma. A to je tedy řízení firemních procesů a nástroje pro home office. V dnešní době bohužel stále spoustě organizací chybí nějaký konzistentní přístup a hlavně technologie právě pro řízení firemních procesů. Přitom 50% vlastně práce je možné zautomatizovat a zefektivnit. To vyplynulo vlastně z průzkumu našeho partnera, ze kterého také jsme získali výsledky, že 40% organizací plánuje v následujících 12 měsících do nějaké digitalizace a automatizace investovat, což je samozřejmě dobrá zpráva. Když se podíváme přímo do té oblasti home officeu, tak z toho průzkumu vyplývá, že 86% zaměstnanců tvrdí, že jsou nejproduktivnější právě v rámci home officeu, když pracují sami bez jakéhokoliv rozptýlení. To potvrzují i manažeři, kteří tvrdí, že vlastně zaměstnanci mají vyšší produktivitu z domova. Bohužel ale stále 62% zaměstnanců udává, že je pro ně velice těžké a hlavně časově náročné najít potřebné informace. V rámci home officeu na nás právě čeká spoustu výzev, a to, že musíme mít nějaké vhodné pracovní prostředí, zefektivnit si svůj pracovní čas. A k tomu samozřejmě potřebujeme nějaké kvalitní technologie pro řízení procesů ve firmě a spolupráci s našimi kolegy. My bychom vám dneska rádi představili řešení Intuo Company Intelligence, přičemž vlastně jeho část Intuo pro Home Office se v letošním roce stala pozoruhodným produktem 2020. Toto ocenění jsme získali od magazínu Business IT. Pokud vás zajímá více, můžete se podívat na naše webové stránky, tam k tomu vlastně najdete celý článek. Takže Intuo vlastně přináší dokonalé nástroje pro práci z jakéhokoliv prostředí, ať už jste v kanceláři, ať už jste právě na home officeu, nebo jste třeba někde na pracovní cestě. Vždycky máte po ruce informace, které potřebujete, a to v takzvaném, jak my říkáme, 360-stupňovém pohledu, což vám umožňuje zároveň snadnou a efektivní spolupráci s vašimi kolegy. Tady máme takových šest hlavních oblastí, které právě pomocí Intua můžete řešit přes řízení celé firmy až po konkrétní oblasti, jako je marketing, obchod, servis, project management, případně řízení vztahů se zákazníky. No a k tomu bych ráda připomněla, že samozřejmě veškeré tyto oblasti vám pomáhá řídit workflow a automatizace a zároveň získáváte vlastně dokonalé nástroje pro plánování a vyhodnocování vašich aktivit nejen napříč celou firmu, ale i v rámci jednotlivých oddělení. Tady mám ukázku takového workflow procesu toho, jak to může například vypadat v oblasti servisu, kdy vlastně mezi několika zaměstnanci probíhá spolupráce na různých úrovních a vlastně veškeré tyto procesy lze řešit právě pomocí našeho řešení Intuo. Když se zaměříme na tu oblast home officeu, tak tam jsou klíčové věci jako záznamy a reporty veškerých aktivit, co děláte vy sami a vaši kolegové. Čím získává vlastně manažeři firmy získávají komplexní přehled o práci oddělení i celé firmy. Výhodou je vzájemná zastupitelnost, tím, že máte vždycky dokonalé informace o vaší práci i práci kolegů, můžete jednoduše převzít například nějakou zakázku, pokud třeba kolega onemocní a tak dále. No a tady mám pro vás ještě jenom dva obrázky na ukázku toho řešení, takže vlevo vidíte
takový report obchodních aktivit našich obchodníků a vpravo máme ukázku takzvaného semaforu příležitostí, který uvidíte od kolegy i naživo, kdy vlastně si interně vyhodnocujeme aktuální příležitosti a vidíme, které jsou nejblíže k uzavření zakázky, na kterých například je potřeba ještě nějakým způsobem zapracovat. Takže to je ode mě na úvod. Teď už budu kolegovi Honzovi Sedláčkovi předávat slovo na živou ukázku, takže vypínám své sdílení. Honzo, je to tvoje. Tak já naopak zapínám sdílení. Dobrý den i ode mě. Tak teď byste měl za chviličku vidět moji plochu, respektive moji vzdálenou plochu. Tak já jsem dostal relativně krátký čas, máme nějakých 12 minut, nebo možná 14, a rozhodl jsem se pojmout to tedy poměrně jako prakticky a chci s vámi zároveň vlastně nasdílet takovou naší zkušenost, jak jsme byli schopni během v podstatě jako 20 minut přepnout do plného režimu home office v rámci tedy naší firmy, která čítá 30 zaměstnanců aktuálně. Tak, já bych řekl, že u nás je to kombinace jednak samozřejmě aplikací a potom i samozřejmě určitých procesů, které máme nastaveny. Když bych to vzal čistě technicky po těch aplikacích, tak samozřejmostí u nás je používání právě Intua pro práci v home officeu. Dál z těch aplikací určitě používá Outlook jako většina firm, Skype. Používáme také Document Management System M-Files a pro některé činnosti používáme Helios Orange. Takže tolik takový jako set těch našich systémů, které používáme. A já se zaměřím tedy teď na to Intuo a možná ještě mě dovolte takové jakoby dva pohledy. Ona ta práce v rámci home officeu má ty dvě části. Jednak jsou to takové ty provozní a pěkné nástroje pro jednotlivé uživatele, které jim pomáhají dělat jejich práci lépe a příjemněji. A potom je tam jakoby ta druhá část, která je neméně důležitá, a to je ten manažerský pohled. To znamená, jak zajistit, abychom měli všichni správné informace podle svých přístupových práv samozřejmě, jak zajistit, aby všechno probíhalo řádně a jak ty věci dělat poměrně dost efektivně. Já začnu tady ve svém Outlooku, ukážu vám jenom takový jeden přehled ze 17. dubna, který může ilustrovat třeba pohled na nějaké oddělení. A tady vidíte, že toto oddělení provedlo za předchozí týden nějakých 677 aktivit a mohli byste jít po jednotlivých lidech a dívat se samozřejmě, jak kteří lidé vykonávali tu práci a potom samozřejmě bychom se mohli dostat až k detailu těch konkrétních aktivit. Takže jenom na tomhle ukazuje, že vlastně to Intuo je proaktivní a může i reportovat, posílat nějaké informace třeba nadřízeným, může upozorňovat. Takže to workflow, ty automatizace, se kterými se ještě dneska setkáme, jsou velmi příjemné. Tak, teď si pustíme tady Intuo. Tady před sebou vidíte Intuo, já ho nemám čas popsat úplně do detailu, takže se budu zaměřovat na několik ukázek, které jsem si pro vás přichystal. Tady vidíte přehled organizací, vidíte nějaké informace v rámci toho přehledu, potom v rámci detailu. Já tady ukážu takovou jednu věc ve chvíli, kdy budu chtít zakládat tu novou organizaci a zadám si ičo, tak můžu pomocí tlačítka si vlastně nechat z veřejných zdrojů dotáhnout nějaké základní informace, tak to je třeba taková věc, která je to taková jako drobnost, uživatelům pomůže. Zároveň, ale samozřejmě je tady další příjemná věc, že ve chvíli, kdy se pokusím uložit, tak teď mě ten systém musí zařvat, protože my už takovou organizaci Fintu máme, takže pak, když se pokusím uložit tuto informaci, tak tady vidíte nějaké měkké integritní omezení, které mě říká pozor, tady může být problém. Takže to je taková jako drobnost pro uživatele. Intuo vlastně funguje na takové té filozofii vazeb, takže máte možnost jít po informacích a po těch vazbách, které vlastně k jednotlivým objektům máme, takže přes
organizace se mohu dostat například na kontaktní osoby a na další, do dalších oblastí. Když bychom se podívali na fungování projektů, tak se můžeme podívat na konkrétní práci konkrétního kolegy. Tady vidíte nějaký konkrétní projekt a zase přes ty vazby já mohu vidět osoby na druhé straně, které jsou navázány. A zde vidíte, že ten projekt váže na společnost ČES ESCO a že je tam kontaktní osoba pan Hennig. Zároveň vidím, že je tady nějaká další vazba na nějakou další organizaci, která je členem té skupiny ČES ESCO. Dále na ten projekt jsou vykazovány aktivity a zde už vidím aktivity zase přes celou firmu nebo přes celé to oddělení po jednotlivých lidech a vidíte, že ty aktivity jsou různého druhu. Tady mám nějaký úkol, nějaké služby, takže se i vykazují se hodiny na ten daný projekt a mohu například jednu z dalších věcí, která je užitečná u projektu, mít perfektní přehled o úkolech a stavu těch úkolů. Takže zde vidím úkoly, některé jsou otevřené, některé jsou hotové. Je to věc, která mě maximálně potom zjednodušuje vlastně pohled a informace o tom, co se kde a jak děje. Takže to by byla ukázka, blesková ukázka projektů. Kristýna zmiňovala semafor příležitostí. Takže my se můžeme podívat na ty příležitosti. Tady si vyberu pohled semafor příležitostí a zde zase všichni třeba z konkrétního oddělení mohou se dívat na příležitosti v nějakém období, mohl bych si to filtrovat přes rok, měsíc, kvartál a podobně. A u těch jednotlivých příležitostí vidíte, že jsou některé, které jsou jako velmi pravděpodobné, vidíte některé, které jsou tak nějak jako plus minus a potom vidíte některé, které třeba nemají úplně velkou šanci na realizaci. Tohle třeba zase pomáhá obchodníkům, je to věc, která třeba zjednodušuje přípravu obchodních porad, je to věc, která zjednodušuje predikci. Tak z hlediska těch příležitostí, já bych teď chtěl upřednostnit možná jakoby další věc, ale ještě vám tady ukážu konkrétní detail, to je příležitost, kterou jsme připravili tedy na naší dceřinou společnost, aby jsme mohli ukázat, jak to funguje vevnitř. Takže tady vidíte zase nástroje pro toho konkrétního obchodníka, který dle toho, jak to obchodní jednání vlastně probíhá s tím zákazníkem, tak si postupně eviduje nějaké informace. Zase tady máte tu filozofii těch vazeb, které můžete navazovat pěkně na tu danou příležitost. A jsou tady nějaké základní informace. Můžete si evidovat, jakého produktu, služby vaší se ta příležitost týká. Můžete tam mít informace o konkrétním obchodníkovi, o nějakém rozsahu. A to, co je velmi podstatné, máte tady určitý číselník stavů. My používáme takovýto číselník v rámci těch našich obchodních aktivit. Takže nejprve je příležitost identifikována, pak je zjišťováno rozhodnutí investovat. Následně tam je taková rozdvojka, buď se jedná o nabídku v rámci tendru, nebo se jedná o přímou nabídku, kde není tendr vyhlášený. Dále se posouvá to jednání do stavu jednání o smlouvě. Následně po uzavření je zde předpoklad k fakturaci, následně je realizováno. Nebo případně může dojít v rámci tendru k tomu, že jsme byli neúspěšní a prodává konkurence. Na všechny tyhle stavy zase můžete mít navázáno workflow, můžete tam mít navázané nějaké automatizace a je to věc, která je jednoduchá, příjemná, všichni to mohou používat a může tam být právě ta vzájemná zastupitelnost. Když někdo onemocní, vidí hned, v jakém stavu je která příležitost, může udělat nějaké kroky, které jsou pro vaši firmu důležité. Tak. Teď bych ukázal asi takovéto grot, takovou tu věc, která je možná tu mojí optikou téměř asi nejdůležitější.
Tady vidíte nějaký můj konkrétní pohled na aktivity přes konkrétní oddělení. Takže tady vidíte jednotlivé osoby a vidíte nejrůznější typy aktivit. Takže skutečně to, co pro nás bylo příjemné, díky tomu, že máme připravené to INTO pro práci z home officeu, tak skutečně všichni mohli i hned dál pracovat úplně stejně, jako když jsou v kanceláři. Dál vykazovali aktivity a ty aktivity jsou nejrůznějšího druhu od e-mailů přes telefonáty až třeba ke službám, které mohou být fakturované, nefakturované. A byla to věc, která nám umožňovala být velmi úzce v kontaktu, i když jsme byli geograficky rozptýleni po celé republice. Takže to je věc, která je v podstatě jako tím hlavním ústředním panelem ve chvíli, kdy se bavíme tedy o home officeu a práci toho rozptýleného týmu. Zmínil bych velmi krátce, čas se mi nachyluje, mám nějaké 4 minuty, jestli tomu dobře rozumím. Kristýno, je to tak? Ano, je to tak. Dobře, tak v tom případě bych ukázal ještě marketing a marketingové akce. A tady konkrétně se můžeme podívat na akci, která probíhá tady 16.9. Vidíte zde zase tu filozofii těch vazeb. Zase tady vidíte nějakou další oblast. Takže náš marketing si organizuje zhruba 30 akcí ročně. Některé jsou menší, jiné jsou větší. Vidíte tady tu konkrétní, takže když se na ní podíváme, tak zase tady vidíte, jak ta akce je připravená. Vidíte tady nějaké základní údaje. Dnes probíhá tady webinář od 10 do 10.20. To, co je příjemné, mohu se podívat na účastníky, takže vidím, kdo se nám registroval. Mohu tady mít nějaké další provázané informace, které mohou později pomoci, takže za 5 let, až se někdo zeptá, jakou pozvánku, že jsme posílali tehdy na tenhle webinář, protože by se mohlo dělat třeba pro inspiraci, tak není nic jednoduššího, než se podívat do Intua a tady vidíte přesně tu pozvánku, kterou jste dostali, když jste se registrovali na tuto akci. Takže zase je to taková ta věc, která zpříjemňuje práci tomu uživateli a zároveň ale uchovává tu informaci pro budoucnost. Takže to, co je fantastický, my v podstatě jsme schopni jít v historii někam až do roku 2008, a dívat se na ty jednotlivé akce, které pořádáme, včetně třeba zpětných vazeb a hodnocení nás, kteří připravují ten program pro vás. Takže to je věc, která třeba mě na Intu určitě hodně baví. Tak úplně na závěr bych udělal takovou ukázku automatizace, abyste si uměli představit, jak funguje třeba nějaký proces konkrétního schvalování. A tam se zase dostanou tedy do toho Outlooku, abyste viděli, jak to funguje jako reálně v reálném životě. Takže dneska se stalo, nestalo. Outlook vyhledává. Já jenom připomínám, v průběhu můžete zatím přemýšlet, pokud byste se nás chtěli na něco zeptat, napište nám to do chatovacího okénka. Vidím, že jednu otázku už tam máme, tak si ji hnedka za chvilku budeme věnovat. Já si ten Outlook zrestartnu, pardon. Tak. Tak co vám chci ukázat? Chci vám ukázat mail, který dorazí z
nebo dorazil z intovského workflow, výborně, tak teď už na potřetí se mi podařilo zválčit s Outlookem. Takže tady vidíte konkrétní e-mail, je to e-mail od intovského workflow, který mě říká, že Kristýna zrovna žádá o dovolenou. A je tady nějaký proklik, ve chvíli, kdy si ho prokliknu, tak se mě otevře konkrétní záznam Fintu. A tady vidím, že je žádost, je to konkrétní žádanka, my tomu říkáme nepřítomnosti, je to žádost o dovolenou, je v nějakém stavu, je ve stavu žádost a já můžu říct ano, schvaluji. A jakmile uložím, tak už se nestarám o nic jiného dál, protože se zase roztočí to intuovské workflow a Kristýně dojde informace, že její žádost o dovolenou byla schválena. Takže tolik na závěr, trošku jsem mluvil za to škobrtnutí, doufám, že vás to nevytačilo na neúnosnou míru a jinak jsem k dispozici pro dotazy. Díky, Honzo. Takže my jsme teďko vypršeli náš čas na ukázku řízení procesu nástrojů pro home office, takže teď se budeme věnovat vašim dotazům. Já se teda podívám na ten první dotaz, co jsme tu dostali. Máme tady dotaz od paní Topičové. Viděli jsme příležitosti, jak je to s nabídkami, prosím. Dobře, tak ano, tady bychom zase byli u těch nástrojů pro ty jednotlivé zaměstnance. Já bych to ukázal konkrétně na položkové nabídce. Tady vidím zase, je to jedna z těch aktivit, vidím kolegu Davida Pátera, který tady připravil konkrétní položkovou nabídku. A zároveň tady z té nabídky, která má tedy konkrétní položky, ty položky si definuje zase v rámci téhle agendy, tak zároveň tady má nástroj, který mu vygeneruje pěkné PDF-ko. Takže vlastně ta jeho práce s přípravou té nabídky je extrémně rychlá a pro zákazníka odchází vlastně profesionální dokument v pěkné kvalitě, tak jak má být a je to věc, která šetří čas. Takže to je třeba jedna z těch věcí, která naše zaměstnance na home office určitě těší, že můžou pracovat efektivně, rychle a ty výstupy jsou profesionální. Dobře, díky Honzo. Počkáme ještě vteřinku. Vypadá to, že ještě budeme mít nějaký dotaz. Jo, máme tu ještě jeden dotaz. Dobrý den, potýkali jste se během karantény na jaře s nějakými výpadky nebo potížemi? To je dobrý dotaz. My jsme skutečně jako rozprostřeni po celé republice, takže od Krkonoš až do Písku na jih Čech a od Ostravy až se na druhou stranu republiky. Takže samozřejmě podstatný je, jak ti, kteří uživatelé měli tady internetové připojení. My jsme s tímhle tím jako nenarážili na žádný větší problém. Možná je otázka jako rychlosti ve chvíli, kdy třeba pro některé uživatele docházelo k tomu, že se začali připojovat víc jako z jedné lokality, ale musím říct, že jsme jako nenarazili na žádný problém a na těch aktivitách, které jsme realizovali, které jsme si kontrolovali na denní bázi, tak určitě to byla věc, která jako fungovala dobře. Řekl bych, že je to nejenom o těch technologiích. My jsme se snažili udělat i něco pro dobrou náladu a možná tím bych jako nahrál Kristýně, abych řekla něco o Jamru. Jo, to určitě můžu. Tak já tady nazdílím teda ještě obrazovku. Vlastně v rámci toho období se rozhodli, že ty naše aktivity posuneme ještě trochu do další úrovně. Takže v rámci naší firemní sítě na Jamru jsme vlastně v té době, kdy jsme všichni pracovali z home officeu, si dennodenně vyhodnocovali naše aktivity, rozdávali jsme nějaké odměny. Tady vidíte různé věci, co jsme si sdíleli navzájem, nějaké naše životní příběhy, nějaké důležité informace, případně právě každý den tady probíhalo vyhodnocení našich aktivit a vždycky ti nejlepší zaměstnanci dostali nějakou odměnu, takže třeba voucher na jídlo, na dáme jídlo, případně na nějaké sladkosti, které si mohli za odměnu koupit, což nám umožnilo vlastně i v té době jakoby fyzického odloučení být nějakým způsobem společně
a sdílet spolu nějaké zásadní informace a úspěchy. Takže to je jenom tak pro inspiraci, jak vlastně se dá ještě využít ty výsledky v rámci našeho intua a posunout je dál vlastně a sdílet si je navzájem. Takže asi to je ode mě. K tomu všechno. Podívám se, jestli tu máme ještě nějaký dotaz. Vypadá to, že ne v tuhle chvíli, takže jenom připomenu ještě jednou, kdybyste měli nějaké dotazy po skončení, napište nám na info@tigres.cz, rádi vám je zodpovíme. A děkujeme za pozornost. Můžete určitě, budeme rádi, když se s námi spojíte na nějakých dalších webinářích. Připravujeme pro vás například 1.10. máme webinář na inovace v oblasti informací a dokumentů. To bude zaměřené spíše na tu oblast DMS. No a určitě můžete nás sledovat na sociálních sítích, případně se přihlásit k odběru našich novinek, kdybyste měli zájem. A ještě jednou moc děkuju a mějte se krásně. Naschledanou. Thank you.